Ginekologie a porodnictví je nesmírně intimní obor. Vždyť těhotenství je produktem toho nejintimnějšího, co spojuje muže a ženu. Jedním z nejvýznamnějších aspektů ginekologické ambulance je kvalifikovaný a zkušený tým lékařů a zdravotních sester. Pacientky vyhledávají ambulanci, kde cítí, že jsou v dobrých rukou a dostanou odbornou lékařskou péči. My jsme taková klasická nemocniční ambulantní ginekologická jednotka. Máme zde aktuálně dvě ambulance, z nich jedna se specializuje spíše na ginekologii, to znamená vyšetřování pacientek s ginekologickým problémy, konziliární vyšetření i v podstatě obecně obecnou gynekologickou práci, kdy přicházejí ženy v rámci pohotovosti se svými akutními problémy, které nemusí být i ty nejzávažnější, které řešíme, ale ty řekněme běžné, někdy by se dá říct i bagatelní. Samozřejmě rádi o ně postaráme. Druhá naše ambulance je ultrazvukové diagnostiky, kde se primárně věnujeme ultrazvukovým screeningům, zejména v rámci, v rámci těhotenství. No a pak, řekněme, konzilinárním ultrazvukovým vyšetřením, které mají nám dát nějakou další informaci o třeba nějakých gynekologických tumorech nebo, nebo dalších, řekněme, patologiích, který, který, se kterými se ženy potýkají a, a je potřeba jim pomoci. Třebícká nemocnice navíc nabízí i nejmodernější vybavení a technologie. To zajišťuje přesnou diagnostiku a efektivní léčbu nám se povedlo aktuálně se v úvodovkách dozbrojit postupně třemi přístroji. Z nich na té konzilární ambulanci se nachází přístroj s označením E8, je určený pro expertní, expertní vyšetření a patří to k té, řekněme, té špičce, to, s, čím se dá, s čím se dá potkat, přístroj od firmy GE. Je vybaven jak pro právě té utazokové screeningy, kde používáme jak řekněme 2D sondu, dvoudimenzionální i 3D, která je schopna rekonstruovat vzhled zejména, zejména obličeje plodu, to je jako řekně divácky největší, plus i 3D vaginální sonda, která je schopna zase nějakým způsobem vizualizovat například nějaké vývojové dělohy. Kromě svých specializovaných služeb funguje tato ambulance také jako běžná gynekologická praxe, přičem stále otvírá své dveře novým pacientkám, které hledají důvěrné a odborné lékařské služby.